U podnikatelské online show Placen za svou existenci, dneska na téma, jak náročné je online podnikání. Spolu s dalšími experty zdravím tady Petra. Ahoj Petře. Krásný večer Pavle, krásný večer diváci. Zdravím tady i Hanku, ahoj Hani. Krásný večer všem. A zdravím tady i Minilu, čau Minilo. Ahoj všichni, krásný večer všem. Témata dnešního vysílání budou samozřejmě cokoliv, na co se budete ptát o náročnosti podnikání na internetu, to znamená neváhejte se ptát v komentářích, a taky kolik stojí automatizace, jak bojovat s prokrastinací a leností, práce z domu nebo z kanceláře. Schválně napište nám do komentářů, odkud pracujete vy, a jak být efektivní a nestrácet čas, jak bojovat s workoholismem a další věci, který nám budete nahrávat do komentářů. A já už předám slovo právě Petrovi, protože on je moderátorem a průvodcem celé této show. On nám ostatní klade otázky, takže Petře, je to tvoje. Děkuju moc, Pavle. A já jsem tady už s první otázkou a tou je, kolik vlastně stojí automatizace. A možná by bylo fajn zmínit, co to vlastně automatizace je. Co tím myšleno? Pavle, možná bys mohl začít ty. Aha. Co to automatizace je? Myslím, ano, že bude super si to nejdřív vlastně takhle shrnout. Co to je a proč to dělat? Je to jednoduše způsob, já na to narážím s klienty strašně často. Zrovna minulý týden jsem měl konzultaci, kde jsem řešil s klientkou vlastně, jak strašně důležitý je začít si věci automatizovat. Protože my často v podnikání prodáváme prostě tak, že děláme neustále nějaký prodejní kampaně nebo prodáváme naživo, setkáváme se s lidma a čekáme, že tohleto nám vydělává ty peníze a taky, že vydělává, ale strašně důležitý je na chvíli akce. Prostě neustále vymýšlet, jak prodat, neustále vymýšlet, co prostě teď udělám za vánoční akci, co příště udělám za nějakou jinou akci a tak dále. Tak jak i přesto vlastně přinášet do toho podnikání zisky, aby když prostě odjedu na dovolenou například, tak abych ideálně vydělal víc, než kolik jsem za tu dovolenou utratil, anebo aspoň nebyl na nula. Jo, to pak vzniká ta svoboda, pak vzniká ta svoboda online podnikání, když můžete prostě na několik týdnů nebo na několik měsíců i vlastně zmizet, pracovat minimálně, pracovat třeba tu hodinku denně a prostě to vaše podnikání prosperuje, to vaše podnikání funguje. K tomu je samozřejmě dlouhá cesta, není to od začátku a je to právě ta cesta té automatizace, nastavování automatického e-mail marketingu, zefektivňování třeba facebookových reklam, nějaký další komunikace prostřednictvím chatu, vytvoření nějakého publikačního plánu například na vašich sociálních sítích, na vašich blozích, na vašich YouTubech a dalších věcech. A vlastně všechno to propojit do nějakého funkčního celku, kdy prodáváte nějaký celý žebřík produktů, který na sebe vzájemně navazují. Tolik asi k tomu, co to ta automatizace je. A klidně přehodím slovo Mindělovi, jestli buď ještě k tomu něco chce doplnit, nebo jestli nám řekne, jestli je to příšerně drahý, nebo jestli jak vůbec začít pozvolna a kolik mě to bude stát. To je častá otázka. Lidi jsou zvyklí si dělat všechno sami a já s mojím nastavením vidím, když něco opakuju třikrát a čtyřikrát, tak už se zamýšlím nad tím, jestli by to nešlo začít nějak zautomatizovat. Nějak tak, aby to nestálo můj čas, nebo minimum toho času. A tady se pohybuje v oblasti právě toho online marketingu, kde to je možný. Je to v podstatě tak, že si připravíme nějakou cestu, nějaký proces, ať už je to prodejní, nějaký nabídkový, a on může běžet bez nějakých našich velkých časových investic. A to, o čem se bavíme uvnitř klubu, tak je to vytvořit to na té platformě třeba toho smart sellingu, kde tu velkou roli hraje to udělat si to rychle sám, nejlépe, abych já to měl pod palcem, nebyl někom závislej, protože dost často se nám stává, že máme problém předat ty naše požadavky přesný, který máme k té realizaci. A tady můžeme říct, že ten start v tom klubu je nepatrně zvýhodněný, protože dostávám jakoby 3 měsíce na vyzkoušení a připravení těch cest,
Takže ty 3 měsíce jsou vlastně pro tyhle nástroje úplně zdarma. A ten začátek, když vezmeme ten start, jakoby, že chceme MyOweb, kde se prodává nějaká členská sekce a máme k dispozici i kampaně, které nám umožňují nějak marketingově pracovat s tou automatizací těch nabídek a časových omezení, tak tady se budeme pohybovat v cenách 1200 korun měsíčně zhruba. Zaplatit to musíme samozřejmě ročně, ale budeme se pohybovat. Když máme víc než těch 10 objednávek měsíčně a budeme se bavit, že budeme cílit tak na 1000 lidí zhruba, tak pak nás ta automatizace vyjde na částku kolem 22 tisíc korun za ten rok, což vychází na nějakých 1800 korun měsíčně. Takže tolik jsou aktuální ceny, které se platí za automatizaci na platformě Smart Sellingu. Já bych k tomu ještě dodal, že ono je důležitější hlavně koukat na ten potenciál a na to využít vlastně tu platformu, protože takhle to může znít děsivě na jednu stranu, ale v momentě, kdy se s tím pracuje, kdy se využívá, tak prostě samozřejmě získat tím jde násobně víc. Jako třeba, když se kouknu na svoje podnikání, tak vlastně s platformou, která mě při mý velikosti podnikání stojí prostě několik desítek tisíc ročně, tak prostě dělám obrat kolem 10 milionů ročně, takže se uznáte, že to není zas tak drahý, pak když se využije ten potenciál. Ale samozřejmě nebudete platit od začátku několik desítek tisíc ročně, a ani od začátku nebudete vydělávat nejspíš miliony ročně, protože je to cesta. Pavle, já si myslím, že bychom mohli rovnou dát tip našim divákům, jak desítky tisíc ušetřit už na startu toho podnikání. A teď mi na něco nahráváš? Já se ano, první 3 měsíce máme v triálu klubu zdarma Smart Selling a já si myslím, že pak, když se stanete součástí klubu, tak můžete využít toho, že své podnikání postavíte na aplikacích, které jsou placené, ale už první 3 měsíce, i přesto, že můžete vydělávat, za ně vůbec nic neplatíte. Je to tak, Pavle? Ano, tak to je vlastně. Obecně celkově v klubu, v našem mentoring klubu Placen za svou existenci nabízíme to znamená, máme tam triály zdarma 60 denní na webinářové softwary a na softwary od Smart Sellingu třeba. Tam máme vlastně 3měsíční triál dokonce do začátku, kdy 3 měsíce se můžete připravovat, ošahat si to všechno, naučit se s tím a klidně už jako něco začít podnikat a je to takový zpříjemněný start. Tak. Já si myslím, že tohle byla zároveň odpověď na otázku. Promiň, Pavle. Petře. Tohle byla zároveň odpověď na otázku. Aby nebylo nutné hradit od začátku vše z vlastní kapsy. Mm-hmm. Děkuji, Pavle. Dopověz, co jsi potřeboval. Myslím, že dopovězeno. Děkuji. Vzhledem k tomu, že všichni tři máte za sebou vlastní online podnikání, rád bych se zeptal i na věc, jak náročné je časově vybudovat si svoje vlastní online podnikání, to znamená nějaký ten prodejní kanál. Kolik tu bude stát i energie, nejen peněz. Hani, prosím, začni ty jako dáma. Děkuju. Myslím si, že je to velmi specifické, že záleží na individuálních schopnostech, zručnostech vlastně daného klienta. Já jsem měla tu velkou výhodu, že můj muž Jakub mě v tom velmi podporuje a spoustu věcí mi vlastně ulehčil, usnadnil, nastavil. Takže nemůžu úplně adekvátně odpovědět těm, kteří vlastně se učí úplně sami. Takže ten čas na začátku může být vůbec překonat to, že to chci začít dělat, takže čas tam bude potřeba na
na vzdělávání. Protože já, když jsem viděla MioWeb a vlastně ty platformy, o kterých tady hovoříme, tak jsem úplně mi první jako stály všechny vlasy hrůzou. Ale musím říct, že jsem teď šťastná, že jsem se dostala do fáze, kdy vlastně si to všechno klikám sama. A tehdy ještě nebyl klub Pavla Říhy, takže jsem šťastná, že jsem měla Jakuba, který mě tím provedl, ale teď vlastně takového Jakuba nebo nějakého technického průvodce a vlastně pomocníka můžete mít právě v klubu, což si myslím, že je krok číslo jedna. Potřeba se otevřít tomu, že potřebuju čas na to prozkoumat jednotlivé aplikace, jak fungují. Takže já bych doporučila ty jednotlivé aplikace si projít, otestovat, vyzkoušet, nebát se, protože potom, když jsem rozesílala mail, a byť to bylo na 10 lidí, ale ta nervozita, že to není z Gmailu a podobně, takže každý tam může mít svoje nějaké strachy a obavy a potom, když posíláte už mi ale 4000 lidí, tak potom už si i zvyknete, jako jo, dobrý, a tak jsem poslala něco špatně. Takže to se týká energie, je to opravdu velmi individuální, ale musím říct, že jsem šťastná, že si to můžu dělat sama. Vlastně navazuju na to, co říkal Míla, že jsem fakt velmi vděčná Davidovi Kiršovi, že tyto aplikace všechny vlastně postupně vytvořil, že je neustále rozvíjejí, protože mi to spoří neustále a velké množství času i financí, takže potvrzuju to, co říkal i Pavel, že potom v konečném důsledku, nebo i ty částky, o kterých mluvil Míla, takže se mi vlastně zaplatí, takže ty náklady nejsou až tak velké a pokud my potom opravdu to využíváme a všechny ty automatizace a ty věci, které si nastavíme, takže v konečném důsledku mě moje podnikání, které teď mám, stojí, bych řekla, třeba v průměru 2-3 hodiny denně, ale samozřejmě pak je tam ještě příprava na semináře a tak dále. Ale záleží, jaké děláte kampaně, jak moc věcí prodáváte online. Já musím říct, že jsem tak jako spíš na začátku a spíš ještě pořád piluju svoje semináře a konzultace. Mám jenom jeden e-book, který vlastně prodávám online. Takže je to, Peťo, hodně specifické, ale myslím si, že každý právě musí si říct, co je pro něho důležité, co je pro něho priorita a jít hezky krok za krokem. Takže tolik odpověď. Děkuju, Hani. Já často čtu v deníku úspěchů, který software vybrat třeba na střih, který vybrat software na editaci videí a další věci. Já si myslím, že i pro tohle mám usnadnění a dokonce i s návody. Mílo, máš nějaký tip, jak vybírat softwary pro to, aby práce a energie vložená do nich byla co nejjednodušší? Můj tip je jednoduchý, vždycky si to nejdřív vygooglím. Takže podívám se, když jsem něco nedělal, nebo dlouho jsem to nedělal, tak se podívám, co je aktuální na trhu. Protože jak je ten softwarový průmysl a všechno se to strašně rychle mění, tak zejména v oblasti aplikací a hlavně mobilních aplikací, dneska existuje spoustu skvělých věcí, které jsme třeba před rokem, před dvěma dělali strašně složitě a dneska to stačí vlastně naťukat palcem na mobil. Ty mobily to dávají, takže zjednodušit to maximálně. Podívat se na návody, které jsou, a dělat to podle ověřeného návodu. Nehledat si nějakou složitě svoji vlastní cestu a udělat to co nejjednodušeji. A já mám takový tip. Spousta ověřených návodů právě z dílny Míly Látala je v členské sekci klubu Placen za svou existenci. Přiznám se, že já už netrávím čas tím, že bych něco googlil. Já se podívám tam, na co Míla udělal návod, a jednoduše ten návod využiji pro to, abych nastavil, co potřebuji. Máš, Pavle, prosím, ty něco k zefektivnění svého času a práce s online nástroji? Mm-hmm. Jo, určitě. Vošahat si to, jak říkala Hanka, je podle mě jako klíčový uvědomit si jako a dopřát si ten čas, že tomu nebudu rozumět, třeba na začátku. Jasně, můžu se kouknout na Mílův návod, díky čemu tomu budu rozumět líp, ale zároveň i přesto, i když vidím návod, tak prostě si dopřát ten čas a přijmout za normální, vlastně pracovat sám se sebou tak, že OK, je tu nějaká nová funkce nebo nový software nebo něco takového a já tomu možná nebudu hned rozumět. Možná to bude chvíli trvat, než tomu vlastně porozumím naplno, než se s tím naučím pracovat, ale je to v pohodě. Dokud si s tím budu hrát, budu s tím počítat, že tomu nebudu rozumět, tak je to v pohodě. Blbý je, když člověk tomu chce rozumět hned a má pocit, že by všechno měl umět hned a tak je samozřejmě naštvaný, má pocit, že je technický antitalent, že to nedává, ale protože má vlastně přehnané očekávání, jak by to mělo být. Já taky nerozumím prostě softwarům hned, když dostanu do ruky něco nového, ale prostě to zkouším, co to dělá, co to umí. Takže tohle to je asi
odpověď, co se týče té techniky, což jsme už vlastně víc z detailu rozebírali i tuším, že ve třetím nebo ve druhém dílu, který byl o technice a o tom, jak k ní přistupovat. Takže můžete dohledat zpátky a mrknout. Myslím si, že od techniky můžeme přejít rovnou k tomu, jak pracovat vlastně s domácností, protože řada lidí není schopná vstát z postele a dokopat se k tomu, aby něco dělali. Máte nějaký tip, jak bojovat s prokrastinací a leností, když už teda pracuji z domu? Jo, no já bych měl asi. Pavle, je to. Já bych měl a je to o tom vědět vždycky, co chci udělat, na čem chci pracovat, protože ona paradoxně ta lenost začíná s tím, že vlastně nemám ujasněn, co chci dělat, v čem se chci posouvat dopředu, co je můj hlavní úkol dne, co je ten úkol číslo jedna. A já paradoxně zrovna příští týden o tom chci udělat z brusu nový webinář a tam to budu rozebírat víc, ale ta první věc je prostě říct si, tohle to je můj cíl prostě na tenhle měsíc, tohle to chci dokázat na ten týden a tohle to prostě udělám dneska, tohle to posunu dneska. A mít to vlastně jasně rozdělen a ne dělat nějaký složitý time management. Mně se to nikdy jako nevyplatilo si to dělat příliš složitý, ale opravdu extrémně jednoduše. Prostě tyhle tři věci chci dosáhnout letos, třeba v každé oblasti života, tenhle měsíc udělám tohle, abych se k tomu posunul a dneska můžu udělat tohle, abych splnil prostě ten svůj měsíční cíl. Například, když dám konkrétní příklad, tak asi víte, že mi vyšla nová kniha z nuly na milion a říkal jsem si, prostě chci prodávat 3000 knížek měsíčně a z toho jsem si odvodil cíl, na který jsem včera sednul. Ten cíl bylo, pokud chci prodávat 3000 knížek měsíčně, musím začít prodávat 100 knížek denně. Úplně jednoduchý. Takže jsem se sednul nad facebookovou reklamou, poslední dva dny jsem prostě strávil ve správci reklam, ale výsledkem je, že včera se prodalo 96 knížek, dneska teďka v 18.40 je prodaných 90 knížek, takže dneska už přes tu stovku se přehoupnem, věřím, a vlastně to nastavuju a můžu s tím dál pracovat, samozřejmě to bude třeba udržovat, ale prostě jsem měl jasný cíl, takže jsem v tom byl naprosto ponořený. Ráno jsem se už těšil, až konečně to, na tom budu moct jít pracovat, protože jsem měl úplně jasně stanovený, co budu dělat a proč to budu dělat. Prostě jasný dnešní cíl, který povede k nějakému tomu dlouhodobému cíli prodávat prostě 3000 knížek měsíčně a v příštím roce prodat 30 tisíc knížek. A jestli nemáte, tak si ji objednejte. Ať mi s tím cílem pomůžete. Objednávám, Pavla. Já si myslím, že krásně navazuje na tohle téma dotaz Heleny Hrachové, která píše: Dobrý večer všem. Mám prosím dotaz. Jak při práci z domova, online podnikání, zacházet s časem, to je vlastně něco, co jsi říkal ty. Jak si rozhodnout den? Mám jde a podnikám z domu. A neustále řeším, jak skloubit podnikání a domácnost. Jak tedy být efektivní? Nerozptylovat se tím, co je třeba udělat doma a tak dále. Hani, já si myslím, že to by mohl být skvělý dotaz přímo na tebe, jako na tvůrkyni Svobody v pořádku. Co ty na to? A souhlasím. A milá Heli, děkuji za otázku, přemyslím, že ji řeší řada lidí, kteří vlastně začnou pracovat doma a vůbec online podnikáním. Si pamatuju na sebe, jak moc jsem se těšila, že až budu pracovat z domy, to bude super, to bude svoboda. A jsem velmi vděčná za tu zkušenost, že to byl fakt jako test mé disciplíny a toho, jak moc to myslím vážně a toho hlavně, jak moc se umím fokusovat na danou věc. Protože přesně jak píšeš, pokud my pracujeme z domy,
tak je kolem spousta rušivých elementů, které nás odvádějí od práce. A tam je kopa žehlení, a tam ještě můžu dát vyprat pračku mezi tím, co něco prostě udělám a tak dále. Takže já bych chtěla jenom říct, že ze mé zkušenosti i potom při vedení týmu, který mohl pracovat jak z domy nebo i z kanceláře, tak jsem přesně vždycky doporučovala, že je důležité si fakt udělat takové jednotlivé typy a triky na to, aby jsme se cítili jako v práci. Ono se to nezdá, ale opravdu velmi pomáhá, pokud ráno vstaneš, budeš mít pevnou pracovní dobu a ráno se i převlečeš do oblečení. Protože pokud pracuješ v teplákách a jako, tak jako pohodička, klídeček, tak ti to ani moc vlastně nevyzývá k tomu, aby si byla efektivní, protože se nemáš jako kam těšit domů. Takže my opravdu ve firmě, ať jsme jako říkali, ne, pevná pracovní doba, ať si každý pracuje, jak chce, tak za nějaké roky testování jsme zjistili, že fakt to se nám osvědčilo a co vlastně i náš tým potom potvrzuje jako fajn. Takže máme pevnou pracovní dobu od 8 do 16. Tečka. Protože pokud my nemáme jasně stanovené, jak to budeme mít, tak potom se to protahuje, prolíná se to a není v tom jasno. A pokud my v tom máme chaos a všechno se to míchá dohromady, tak vlastně potom jsme z toho unavení, roztříštění a tak dále. Navazuju na Pavla, který má jasné cíle, tak je fajn vědět, co vlastně chci za ten den udělat a hlavně neřešit všechno, protože samozřejmě online podnikání znamená sociální sítě, maily a je spousta rušivých elementů. Takže já doporučuji si třeba určit den, kdy vyřizuješ maily. Může to být jednou, dvakrát, třikrát týdně nebo i nějaký čas dne. A potom zase vyloženě si dát čas na tvorbu. Protože pokud ty ráno začneš jako první odpovídat na maily a ty už se zahltíš těma informacema, tak asi úplně ta tvorba nepůjde jako plynule, lehce a s čistou hlavou. Takže moje doporučení je, když to shrnu, opravdu doma si vytvořit svůj pracovní stůl, kde budeš mít pocit, že jsi v práci, do té práce se oblečeš, vytvoříš si pracovní dobu, mi to je jedno, jestli od 9 nebo od kolika, ale doporučím pracovní dobu a zároveň opravdu ji dodržovat, protože potom tě to i žene k tomu, aby si byla efektivní a neřekla si, a tak to ještě udělám potom po večeři. Já už opravdu po 16:00 prostě víceméně nepracuji nebo dělám takové nějaké jednodušší věci. Samozřejmě někdy, když mám chuť, tak ještě i klidně večer něco tvořím. Takže a zase poslouchat sám sebe, ale důležité si to ohraničit a hlavně udělat si harmonogram dne, kdy co konkrétně budeš dělat. A neodbíhat. Když už jsi v práci, tak neřešíš pračku, neřešíš prostě jiné věci, ale řešíš jenom tu práci. Takže to je moje jako jednoduchý nějaký tip, který mi velmi pomohl a co bych asi tak ve stručnosti, protože to je jako široké téma, ale co bych doporučila a určitě práce s prioritami. A pokud toho máš opravdu jako hodně, tak se i podívat, co všechno můžeš delegovat a přestat dělat. Takže mít takový jako přehled na to, abys vůbec se mohla věnovat online podnikání, co můžeš automatizovat nejenom v online podnikání, ale i ve tvé domácnosti, jak můžeš zapojit svého partnera, nebo i děti, pokud jsou starší. Protože neznamená, že když jsi žena, podnikatelka, ještě doma, že ty všechno budeš zvládat, včetně úklidu a všech tady těch prací, ale udělat to tak, aby ti ostatní pomohli. Takže tolik k tomu, Peti. To bylo maximálně vyčerpávající. Tohle je pohled Hanky. Mílo, jak ty to máš s tou prací doma? Prací doma, no. Nedávno počítal, už to dělám doma 23 let, takže mám v tom trošku praxi. A já používám hlavní úkol měsíce, týdne a dne. A to tak, že hlavní úkol dne se může měnit a vždycky si ho stanovuju večer, takže vím, co budu ten druhý den dělat. A ten úkol navazuje tak, aby mi pomohl dosáhnout hlavního úkolu týdne a ten úkol tak nějak souvisí s tím hlavním úkolem měsíce. A mezi to vlastně pracuju ten den v takovém rytmu, jednak, že se poslouchám a druhá v tom rytmu, že 45 minut pracuju a 15 minut odpočívám. Jo, takže jakoby já se přepínám během hodiny na dvě části. Takže to je můj způsob, jak vypadnout z toho pracovního tempa do toho domácnostního. Tam můžu vyřešit to, co po mně někdo chce z těch členů domácnosti, když něco potřebuju a pak zase skočím zpátky. Takže já to mám takhle. Takže cesty mnoho. Zajímavé, Milo. Jak si udržíš ten čas třeba těch 45 minut? Super, mám tady takový, škoda, že nevidím. Tady takový hodiny, kde je 45 minut a ty jsou takový jakože modrý a tady jsou červený, jako těch 15. Jako tu máš fyzické hodiny? No, to mám fyzické hodiny. No. Dneska dají se koupit takový hodiny, ve kterých jsem měl takový ty papírky, to pozadí. Jo, takže jsem si namaloval takový pozadí. A... Zajímavý tip. Pavle, jak to děláš ty? S tím, aby si skutečně pracoval v době, kdy chceš pracovat a jindy třeba ne a nerušilo tě nic.
Ale já to mám v tomhletom takový víc uvolněný, nemám úplně jasně stanovenou pracovní dobu nebo něco takového, ale v zásadě pracuju, když mám chuť pracovat, což jako úplně, já bych řekl, že to, jak to dělám dneska, úplně bych nedoporučil dělat možná na začátku podnikání, protože já vím, že když prostě nějaký den třeba nebudu pracovat, že se jako nic moc nestane. Což v momentě, kdy podnikání budujeme a ještě tam prostě není ta stabilita a ten nějaký příjem pravidelný, prostě tak to nefunguje. Prostě když nepracuju, tak nevydělávám, když to dneska už to tak úplně není. To znamená, já v zásadě jedu hodně podle toho, jak to cítím. Zjistil jsem, že mám prostě bloky času a tak dále, kdy prostě jsem schopný pracovat jako fakt dlouho, intenzivně, soustředěně a pak mám prostě dny, kdy si řeknu, ale mně se dneska nic dělat nechce, tak nic dělat nebudu. Takže je to o tom, že jako si hledám ten hlavní úkol dne a podobně jako Míla prostě mám nějaký ty roční cíle, měsíční, týdenní a denní, ale nechám se tam víc přirozeně, nejít tu příliš přes nějakou jako přes nějaký odpor, že tohleto dělat nechci. A tak to v tu chvíli nedělám a naopak, i když mě nějaký věci dohánějí a třeba jako na mě tlačí svět, odpověz na tohle, tak tím se nenechám příliš utlačovat v tom, abych udělal ty opravdu důležité věci, co mě posouvají dopředu. To znamená, mám spoustu restů někde, ale dělám to, co považuji za důležitý. A to mi vycházelo v podnikání teda vždycky, jako od začátku. Hani, ty jsi chtěla něco doplnit? A chtěla, že s tebou, Pavle, naprosto souhlasím, ale jako s tím, že na začátku, než my si vůbec vybudujeme a nějaké návyky a tady ty prostě možnost uvolnit se a dělat to, co jako fakt jako cítíme, tak je důležité, ale na začátku, když do toho jdeme, tak mi jako velmi pomohly právě rituály, harmonogramy dnů a tady ty věci. Takže to jenom chci, jako že souhlasím s tebou a že to mám teď velmi podobně a vlastně úplně říkám, ty jo, že ty věci už moc nepotřebuju, včetně diáře úspěchu, který jsme vytvořili s Andy Vincentem, ale že na začátku chci podpořit všechny, kteří právě začínají, tak aby si jako víceméně až tak, já nechci, aby to vyznělo nějak jako tvrdě, ale aby byli disciplinovaní na začátku, protože tím se rychleji dostanou k tady tomu vytouženému cíli. Tím víc my budeme vytvářet si nové návyky, protože i práce z domu, kdy nejsme v zaměstnání, prostě a je to proces, tak když čím dříve si vypilujeme nějaké tady ty návyky, potom přichází i dřív to uvolnění. Tak to jenom chci říct, že potom i já už si nedělám všechny možné týdenní zhodnocení a věci, které jsem dělala a práce s prioritami a tak dále, že potom najednou přichází ten čas, kdy můžete čím dál tím víc věcí zjednodušovat. A to je vlastně, bych řekla, i naším cílem v klubu Placen za svou existenci, aby jsme vám věci zjednodušovali, protože pro nás je velmi důležité, aby věci byly jednoduché, automatizované a abyste žili vaše sny a vaše přání. Tak to jenom jsem chtěla dodat, abyste si vytvořili to, co potřebujete a opravdu těch cest je mnoho, tak jak říkám, Míla. Tak. A já jenom doplním ještě k tomu jednu věc, že vlastně a vy, co jste v klubu, tak mrkněte určitě, pokud řešíte tady to téma produktivity, tak jak já, tak Hanka, tam vlastně máme tréninky, které právě v tomhle pomůžou a jsou výrazně obsáhlejší, než je možnost tady vlastně v tom vysílání. To znamená, mrkněte na trénink 100% produktivita, ten tam mám já. Celý ten název je dvakrát méně práce, třikrát více peněz, aneb 100% produktivita. A Hani, ty tam máš taky tréninky, které pomůžou. Jaký je přesný název? Pamatuješ si to? Ano, pořádek v životě online podnikatele a potom zároveň i efektivní komunikace. A pro ženy jsem vlastně minulý týden vydala i vlastně ženský cyklus a time management, což si myslím, že krásně navazuje a podporuje vše, o čem se tady bavíme. Takže pro mě je fakt jako důležité si vytvořit prostředí a systémy, které automatizujeme, co nejvíce věcí delegujeme a tím více můžeme uvolnit, ale na začátku je to trošku více práce a potom se nám ta investice mnohonásobně vyplatí a vrátí zpátky. Stejně jako když to navážu zpátky s aplikacemi Smart Selling, takže ono to všechno na začátku stojí náš čas a energii, ale cíl je pořád stejný. Přátelé, ještě doplním, že pokud nejste členy klubu, tak využijte trialu, který je pouze
za 1 korunu na celý měsíc, kdy máte ke zhlédnutí veškeré tréninky, které v klubu jsou, a samozřejmě i navíc naši podporu. Mm-hmm. Mě napadá už další dotaz, a to je, pracujete spíš z domu anebo z kanceláře? Já pracuji z domu. Vysloveně, já jsem si jednou zkusil jako zařídit kancelář. Skončilo to tak, že jsem měl rok kancelář, ve který jsem byl asi 2x. Koupil jsem si do ní krásný nábytek, všechno, jako byla to úplně super kancelář. Ale jako byl jsem v ní asi 2x, takže po roce jsem ji zrušil a od té doby pracuju z domu. Stejně tak někdo třeba mu vyhovuje pracovat i po kavárnách a tak dále. Mně to nikdy nevyhovovalo z toho hlediska, že prostě to známý prostředí v tom nejsou vyrušení. Je podle mě důležité mít ale zvláštní pokoj doma. To znamená, když pracuji z domu, tak mít opravdu pokoj, ve kterém jenom pracuju, a když nepracuju, tak v něm čas moc netrávím. Prostě mít pracovnu, pokud pracuji z domu. A to mi jako vyhovuje, prostě se zavřu v té pracovně a pracuju se z domu. Vždycky si dělám srandu, když se zvednu, tak říkám, že jdu do práce a jdu do vedlejší místnosti. Ale to je můj pohled na věc, protože mi to tak vyhovuje nejlíp. Já za sebe můžu říct, že aktuálně sedím v kanceláři a ten důvod je prostý. U nás doma malý syn opanoval veškeré místnosti a kdekoliv jsem já, tak je i malý Martin a sedí mi na klíně a sleduje, co dělám na monitoru a kliká mi na myši. Takže v tomhle případě je skutečně kancelář, protože tady mám klid, anebo ta kavárna, která mě zase pomáhá kreativně tvořit. Už jenom tím, že sledují ty lidi kolem, taky napadají nové věci, ale každému vyhovuje něco jiného. Jak to máš ty, Mílo? No, já to mám tak, že nemám separátní místnost, ale mám svůj takový kout, kde mám přehled, vidím všechno. To mi pomáhá jakoby v mojí energii mít přehled o všem, to já potřebuju, takže v tom se cítím dobře. A v podstatě nechávám se vyrušit. Je mi to jedno. Prostě já, když jsem tady na tom místě, tak vypnu. Všechno ostatní nevnímám. Může mluvit, kdo chce, může tady sedět návštěva, povídat si. Prostě mám vypnuto. Jo, vnější vzduchy dokážu jako velice snadno eliminovat. Nevadí mi dělat ani jakoby v kancelářích, takže můžu dojít i jakoby do coworkingového centra, tam být s nějakou diskuzi a i se bavit s klientama nad projekty, takže jako nejsem vybíravý, ale když si můžu vybrat, tak ideálně je mi dobře tady v tom prostředí, kde mám přehled a jsem jakoby více se tím být tím pánem té situace. A opět ukončíme celou tu část ohledně kanceláře Hankou, protože já vím, že má speciální prostor. Pojďme na tebe, Haní. Tak já chci říct, že je to opravdu závislé na tom, v jaké jste fázi a vlastně s kým spolupracujete. Protože já jsem se i, když jsem byla, vlastně spolupracovala s Andym Vincenem, odstěhovala na Slovensko na 2 roky kvůli toho, abych byla v kanceláři. Protože jsem cítila, že to je pro mě důležité být v kontaktu na to, co jsme tam společně tvořili a být dennodenně v kontaktu s celým týmem. Takže mám za sebou i spolupráci v několika kancelářích, kdy jsem tam nastavovala celý systém, kde komunikovat pravidla, aby jsme se nevyrušovali a tak dále. A chci říct, že to v ten daný okamžik, kdy jsem byla ředitelkou a koordinovala takto celý tým, bylo velmi důležité na to, abych v kanceláři byla. Každopádně se moje cesta proměnila, nastavila jsem firmu tak, že už mě nepotřebovali, takže tam prostě fungují ty kam sami a já jsem se mohla postavit na vlastní nohy a stala se ze mě vlastně, začala jsem dělat online podnikání a svoje semináře. No a v této fázi tedy pracuji z domy, kdy teďkom vysílám z mojí kanceláře, kdy pondělí a čtvrtek tady za mnou chodí moje asistentka a ještě jedna kolegyňka a máme vlastně víceméně v domě kancelář, kdy i můj muž tady má svoji firmu. Každopádně chci říct, že ano, pracuji z domy, ale je to tady pro mě jako firemní pocit, že tady vlastně budu svoje podnikání a jako Míla tady mě zapíná úplně jiná energie. A to, co chci říct, tak tady na našem rodovém statku mám tu skvělou možnost a příležitost mít více prostorů. Což je úplně skvělé, pokud máte tuto možnost, protože v létě teď teda bohužel nemůžu obývat, ale vyzkoušela jsem si, že jsem si vytvořila kreativní kancelář. Místo, které jsem mohla mít tam rozprostřeny všechny flipcharty, papíry a vlastně to zahradní chatka uprostřed naší zahrady a přesně jsem si vlastně vyzkoušela, že na to, když si tvořit,
třeba jako Pavel psal knihu nebo něco takového, potřebuje absolutní klid, ticho, nemuset ty věci uklízet a vlastně i návyky, které učím ve svobodě v pořádku, tak mít na tom manažerském stole. Takže když nemáte možnost mít dvě místnosti, tak já doporučuji na mém semináři, abyste měli takzvaný manažerský stůl, kde máte ty věci, kde si sednete, tak jako komunikujete, vyřizujete a jste takové jako té manažerské energie. A pak třeba hned vedle mít koutek, kde můžete mít roztahané věci a můžete mít ten kreativní nepořádek. Protože i ten nepořádek, víceméně ty podklady k těm vašim věcem, tak je furt musíte schovávat, uklízet kvůli toho, abyste měli čistý stůl, dokončovali ten den. Takže a to bych jenom doporučila z mojej zkušenosti, když se proměňuji v tvůrce, mít manažerský a tvůrčí stůl, anebo ještě potom mám i třetí místnost na půdě, kde zase mám a na design zahrad. Takže tady naštěstí můžu mít takhle více prostor, ale v zimě to teda úplně nefunguje. Takže to je, co mám k tomu, co se týká toho prostředí a vlastně i zakladatel dynamiky bohatství Rogers doporučoval, aby jsme si takto ty prostředí vytvořili. Ideálně čtyři druhy energií, jak jsou, a aby jsme vlastně měnili to prostředí, ve kterém řešíme účetnictví, prostředí, ve kterém komunikujeme, prostředí, ve kterém vlastně tvoříme, že vás to potom vyloženě podněcuje. Já si úplně pamatuju, jak když jsem přišla do chatky, tak mi úplně vyplo všechno a mohla jsem se ponořit do tvorby. Tak to chci jenom zdůraznit, jak prostředí je hodně důležité a nejdůležitější je jedno, jestli máte jednu kancelář, dvě kanceláře nebo máte jeden stůl. Tak hlavně mějte svůj pracovní stůl, to, co bych chtěla doporučit, když už nic jiného, a o ten se nedělte, abyste furt nemuseli přerovnávat věci. A hlavně pamatujte na to, že to nejdůležitější je pocit. Hlavně ať vy se dobře cítíte, kde vy se vám dobře tvoří, a jedno jestli to v kavárně, v kanceláři, protože každý jsme jiný a každý máme jiné potřeby, a prostě naslouchejte si a to nejlepší pro vás prostě sami zjistíte pozorováním. Děkuji moc, Hanko, za odpověď. I vám ostatní. Já jestli můžu doplnit, mě zajímá, co diváci totiž. Schválně udělíme si takovou anketu. Napište nám, kde pracujete vy. Kancelář? Doma? Kavárna? Napište klidně jedním slovem do komentářů, kde pracujete vy. Ať vidíme, kde pracuje nejvíc z nás. My to máme každý jinak. Takže napište, kde pracujete vy. Děkuji moc, Pavle. Děkuji. Úplně skvělý dotaz. A během toho psaní zodpovím dotaz, který jsem viděl v chatu, a sice Miriam mým píše. Dobrý večer. Vím, že je to individuální, ale chci se zeptat, kdy začíná online podnikání mít první výsledky. Děkuji. Možná by bylo fajn říct zkušenost každého z vás. Po jakém čase je možné vidět ty první výsledky v online podnikání? A co vlastně už může člověk brát jako výsledek? Můžu začít? Ano, Pavle, máš to. Já vlastně budu vycházet z tréninku v klubu, který se jmenuje 7 fází online podnikatele. A když jsem to do detailu rozpracoval, vlastně jakých 7 fází je a jak to urychlit. A v zásadě je to o tom, kde se teď nacházím, v jaký z těch fází. Pokud vůbec o tom nic nevím, pokud jsem doteď byl zaměstnaný a ani mě nenapadlo, že bych začal podnikat, tak samozřejmě ta cesta bude delší, než pokud už třeba dlouho se s tím pohrávám, sleduju, jak podnikají ostatní, inspiruju se, znám ten svůj obor nebo to, v čem bych to chtěl udělat, znám tu cílovou skupinu, protože ty fáze v zásadě jsou jako nejdřív vůbec získat tu inspiraci, uvědomit si, že se takovou cestou chci vydat. To samo může zabrat několik let, možná několik, řada z vás prostě už několik měsíců či roků vlastně sleduje různý online podnikatele a tak dále, ale sami jste ještě nic neudělali, ale i tak máte náskok, protože znáte to prostředí, máte nějakou inspiraci vlastně vleda s čem už jste se posunuli oproti někomu, kdo ani neví, že něco takového existuje. Další fáze pak je nějaká fáze experimentu, kdy začnete zkoušet svoje vlastní věci, možná začnete nabízet osobní služby a až pak začnete vytvářet produkt nebo se rovnou pustíte do tvorby produktu. Ale k tomu musíte znát vlastně tu cílovou skupinu. Musíte se stát vlastně součástí nějaký ty komunity, součástí komunity ideálních zákazníků, pro který právě tvoříte ten svůj produkt nebo ten svůj projekt. V momentě, kdy vytvoříte ten svůj první projekt, tak pak už to může jít velmi rychle, pokud jste dobře znali tu komunitu.
tak tam pak už to může být otázka měsíců a vlastně do roka můžete mít funkční podnikání od té chvíle, kdy jste vytvořili produkt, ale už pro komunitu, kterou znáte. To znamená, předtím ještě je nějaký čas právě tyhle ty inspirace, experimentů, kdy prostě spíš poznáváte, na co a jak lidi reagují. Tenhle čas taky může být rok, může to být 2 roky. Ale v zásadě víte, co vám řeknu? Že a s tím mám jako obrovskou zkušenost a kdokoliv vlastně úspěšný, s kterým mluvím, tak mi to potvrzuje, že jako máme obrovskou snahu přeceňovat, co dokážeme za rok a podceňovat, co dokážeme za 5 až 10 let. To znamená, pokud si řeknete, jo, za rok, prostě od teď za rok budu mít mega úspěšný podnikání, možná, že to vyjde, ale je tu i dost velká šance, že rok prostě bude málo. Ale ani si nedokážete možná představit, jak moc můžete změnit svůj životní styl za 5 až 10 let, pokud prostě tou cestou půjdete a pokud na tom budete pracovat. Já když se kouknu 7 let zpátky, tak jsem měl podnikání, který mi vydělávalo 10-15 tisíc měsíčně, někdy 20, když byl lepší měsíc. A opravdu jsem si nedokázal představit vydělat třeba 1 000 000 korun nebo přes 1 000 000 korun za měsíc, co se mi nějaký měsíce daří. A jinak, když moc nepracuju, tak je to kolem 500 000. Ale to bylo úplně mimo realitu samozřejmě. Ale taky, že se to nestalo za rok vlastně. Stalo se to za 5 až 10 let a ty skoky jsou obrovský. A stalo se to díky tomu, že jsem těch 5 až 10 let vydržel. To je něco, s čím jsem se... Teďka jsem byl minulý týden na FAPI večírku, kde vlastně byly ty nejúspěšnější online podnikatelé u nás. A bavil jsem se s nima a bavil jsem se s nima i přesně na tohle téma. A vlastně neznám nikoho, kdo by 5 až 10 let konzistentně budoval svoje online podnikání. A vlastně furt mu to nefungovalo. A neznám ani nikoho, teď mi to vypadlo, jak to říct naopak. Ale prostě, když 5 až 10 let budujete konzistentně své online podnikání v tom daném oboru, tak prostě to bude fungovat. Z pravidla jako prvních výsledků dosáhnete po roce, že už vám to něco vydělává, do 2 až 3 let to začne být poměrně zajímavý, co vám to vydělává, za 5 až 10 let budete úplně někde jinde na číslech a životním stylu, o kterým jste vlastně ani nesnili a nedokázali jste si představit, že vy byste mohli dosahovat něčeho takového nebo žít takový životní styl a tak dále. To jsou jako nějaký reální odhady, který vám můžu v tuhletu chvíli dát. Já, Pavle, ještě doplním. Tyhle výsledky samozřejmě budete mít v případě, že budete těch 10 let pracovat na jednom projektu. Často se stává, že lidi skáčou z projektu na projekt a chytají se takových těch zaručeně vydělávajících věcí. Třeba z multilevelu do multilevelu přecházejí nebo promují různé produkty. V tom případě si myslím, že cesta, o které psal nebo mluvil Pavel a samozřejmě i píše ve své knize z 0 na milion, úplně fungovat nebude. Milo, máš ti tomu něco dodat? Já ještě dodám, tak to předám dál Mílovi štafetu. Dodám, že ani si nemyslím, že musím pracovat na stejném projektu nebo produktu. Ostatně já taky nepracoval za těch posledních 7 let. Ale je to v tom mít vizi a neustále a vlastně nevzdat tu vizi, ale hledat nový inovativní způsob, jak dosáhnout. Když něco nefunguje, tak v tom nepokračovat a vzdělávat se, jak to fungovat může. Vlastně hledat nový efektivní postupy, zdokonalovat je
a klidně to zabalit, klidně to seškrtat a začít úplně od znova, ale ne prostě stejně, prostě jinak, prostě v něčem se musím zlepšit, v něčem se musím zdokonalit, musím k tomu přistoupit jinak, takže když si tady zmínil multilevely nějaký, samozřejmě ty solidní můžou fungovat, když tam dám dlouhodobou koncepci, ale pokud skáču za takovýma těma zázračnýma příležitostma, kde to pak se celý vždycky rozpadne, nikdo mě nevyplatí a já se nepoučím a pak jdu do dalšího a zase do dalšího, který jsou všichni tímhle tím způsobem, tak ano, po 10 letech budu furt přešlapovat na místě a furt to nebude fungovat. To znamená, klíčový je tam podle mě za první mít tu vizi, ale hledat stále lepší a lepší způsoby, jak ji dosahovat. Ne zůstávat stále u stejného, který nefunguje. A druhá věc je držet se stejným nebo podobným cílový skupiny. Ona se postupně časem může proměňovat, ale nedělat zásadní řezy v tomhle. Protože si buduju komunitu, buduju si jméno, buduju si svoji osobní značku mezi nějakou cílovou skupinou, mezi nějakou komunitou lidí. A to jsou ti zákazníci. A já když pak jako lehce změním svoje zaměření, jakože já jsem začínal s tréninkama o produktivitě, o změně návyků a postupně jsem se přesunul být do té podnikatelské sféry, ale velká část těch vlastně původních klientů byli podnikatelé a právě proto řešili i tu svoji produktivitu, takže to nebylo jako řez, že bych začínal úplně od znovu. To znamená, myslím si, že ještě důležitější než projekt jako takovej je cílová skupina. Držet se stejné cílové skupiny, poznávat její potřeby a poznávat to, o co má vlastně největší zájem a co je v souladu s nějakou mojí vášní a tom být konzistentní. Předávám slovo teda Mílovi. Co si o tom myslíš ty? Otázka, jestli Míla ví, jaká byla otázka. No, Pavel mi to vzal z hlavy přesně to, protože je to o tom, jak já mám tu vizi v sobě ukotvenou, protože často se setkávám s lidmi, kteří jako mají vizi, skvělou vizi, ale nevydrží u ní dostatečně dlouho. Vlastně to vzdají těsně předtím, než se to začne překlápět. To je jedna taková věc. A druhá věc je, že jakoby mají tu vizi posazenou v tom, že já přináším toto a neuhnu z toho. A ve chvíli to mám postavení takhle a nejsem schopen reagovat na tu cílovou skupinu, na ty aktuální potřeby, tak se jim vzdaluju v podstatě. A pokud ten člověk, který má tu vizi, je ochopen jakoby přijímat tu zpětnou vazbu zvenčí, je jakoby proaktivní, dokáže komunikovat s tou komunitou, dokáže se ptát na jejich názory, na to, co potřebujou, co je zrovna teď trápí a dokáže se přizpůsobit a dejme tomu ne jít rovnou za tím svým cílem a tlačit ho tam plnou svou silou, ale dělat ty věci, které chce ta komunita, tak ona se začne rozrůstat a nějakým způsobem to pořád roste. Má to takovou zrůstající tendenci. Ve chvíli, kdy jakoby stojím furt na svým, tak se mi ta komunita vzdaluje a pokud si dostatečně rychle najdu jinou komunitu, pro kterou ten můj produkt bude, tak samozřejmě tam to přestává fungovat, tohle to všechno. Takže být proaktivní. Já ještě dodám, že trénink, ve kterém se dozvíš, jak najít svoji komunitu, tu svou cílovou skupinu v klubu Pace svou existenci, se jmenuje Jak najít svůj X faktor. A skutečně doporučuji si ho zhlédnout, protože řada lidí právě na tom, že svou cílovku nezná, kolikrát obrovsky selhává. A já přejdu k dalším dotazům. A Natálie Hajlíková. Hanka, ještě chtěla něco doplnit. Dobře, dobře, Pavle, taky do toho. Hanka. Já jsem chtěla doplnit. Já jsem to jenom chtěla shrnout z mého úhlu pohledu vlastně všechno, co tady říkal Pavel a Míla. A že s tím naprosto souhlasím, protože teď, když se zpětně podívám na svoji cestu, tak se může říct, že jsem jako skákala z jedné věci na druhou, ale moje vize je stále stejná. Od roku 2011 a prostě vytvořit si tady svoje věci na našem rodovém statku. A vůbec jsem netušila, že proto, abych se dostala k tomu, abych mohla podnikat tady z tohoto místa, blízko přírody, lesa, mít jako opravdu svoje semináře, tak jsem potřebovala projít cestou, kdy jsem spolupracovala a byla proaktivní, to, co říkal Míla, právě v komunitě, ve které vlastně více mě stále jsem. Když jsem byla ve firmě Davida Kirše, kde jsem vůbec zjistila, o čem infopodnikání je a online podnikání a vůbec jsem netušila, že to potom nakonec budu sama využívat, protože jsem to prostě neviděla. Já jsem neviděla vůbec způsob tohoto podnikání. A stejně tak, když jsem si myslela, že už jsem připravená a myslela jsem si, že už budu podnikat, tak jsem si říkala, že ještě ne,
jiné a šla jsem ještě sbírat zkušenosti a vlastně podporovat i vizi někoho jiného, což byl Andy Vinson. A za ty zkušenosti nesmírně jsem vděčná, protože díky tomu teď vlastně si myslím, že kdybych tyto zkušenosti neměla, tak by mě Pavel vlastně ani neoslovil na to, abych se stala expertkou, placen za svou existenci, protože bych neměla za sebou přesně spolupráci s těmito lidmi, kteří jsou součástí jeho komunity. A to je něco, co mi došlo, že vlastně opravdu následujte hlas toho svého srdce, buďte tam, kde je vám dobře. A i když ještě zrovna teď nebudujete vaše podnikání, tak ale věřte, že všechno, co děláte, tak jsou vlastně zkušenosti a je to všechno nástroj k tomu, abyste se potom dostali k té vaší vizi. Protože to, že teď já pořádám svoje semináře a teď jsem i na mém semináři, co jsem měla o víkendu, tak jsem sdílela, že vlastně s odvahou chci sdílet a pozvat lidi na náš nehotový rodový statek, kdy nebudu čekat, až tady budu mít krásné vzdělávací centrum. Toho bych se dočkala tak za 10 let, ale vím, že už teď přijede pár lidí, kteří zvládnou stát ve stanu a budeme mít oheň, ale bude to pro ty naladěné. A potom mám i semináře, které jsou víc biznisové. Ale prosím vás, přijde ten čas, kdy i vy budete moct mít svoje semináře nebo svoje produkty přesně takové, po jakých toužíte. Ale před 6 lety bych tady ten seminář, myslím si, že žádný neprodala. Takže to jenom, co chci říct, tak nebo možná velmi málo. Držte si svou vizi, běžte krok za krokem a potom vlastně, když se ohlídnete zpátky, tak se vám to všechno spojí a vlastně potom se ani nenadějete a budete jak my úplně fascinováni sdílet vaši cestu, jak jste se dostali k tomu, že žijete váš sen a vlastně podnikáte, anebo zároveň jste součástí něčeho, v čem je vám dobře. Mám takový tip, jak být součástí něčeho, v čem vám může být dobře. Pokud chceš být součást nějaké komunity, tak se podívej do klubu Placet na svou existenci a tam už obrovská komunita existuje. Je nás tam přes 400. A pokud chceš být s námi živě, tak je dokonce 8.12. živá akce, kde nás můžeš vidět naživo, potkat se s námi, s experty a zároveň i v tomto případě s Pavlem Říhou. Mám tady další otázku od jednoho z diváků a to je Natálie Fajelíková. A ta se ptá, co je na cestě od podnikatele největší překážka podle Pavla? Takže nejspíš otázka na Pavla. Co nejhoršího se může stát, aby to nevyšlo? Taková prevence. Tak Pavle, co nejhoršího se podle tebe může stát? Největší překážka podle mě, a to je paradoxní, je, že se budu snažit oslovit každýho. Že prostě budu, že se budu snažit být příliš obecný a vyřešit všechny problémy světa. Že budu připravovat obrovský produkt, obrovský projekt a budu ho připravovat měsíce a roky, jenom abych pak zjistil, že ho nikdo nechce. Jak se tady tomuhle vyhnout? Přečíst si moji knížku, ale hlavně, ne, to byl vtip, ale i když to pomůže, ale hlavně vlastně zaměřit se konkrétně, najít jeden malý konkrétní problém, který můžu pomoct vyřešit svojí cílové skupině a tenhle ten problém, na něj vytvořit malý nějaký mini trénink, třeba v rozsahu 1 až 2 hodiny a udělat to tak, abych to prostě byl schopný udělat v příštím měsíci, nebo ideálně příští týden. Já, když vytvářím nějaký nový produkt, tak se snažím ho co nejdřív pustit ven, co nejdřív ho pustit do světa a zjistit tu zpětnou vazbu trhu. Většinou dělám prodejní stránku dřív, než dělám samotný trénink, protože mi to dá obrovskou zpětnou vazbu, jestli to lidi chtějí nebo jestli to lidi nechtějí. Jo? To znamená, co nejdřív to pouštět ven, nezdržovat se prostě nějakýma mnoha měsíčníma nebo mnoha letýma přípravama na něco. A prostě pustit to ven, dostat zpětnou vazbu. Pustit to ven, dostat zpětnou vazbu. Pustit to ven, dostat zpětnou vazbu. Jo, musí to takhle chodit tam a zpátky, tam a zpátky, tam a zpátky. Pak rostu rychleji, než když si něco prostě v zákulisí chystám dlouhý roky. Děkuju, Pavle. To může být zároveň odpověď na otázku, jak být efektivní a nestrácet čas. A poprosím i na tipy od těch ostatních, právě jak být efektivní. Mílo. Efektivita znamená rozfázování. Takže já mám rád, když si tu danou činnost rozfázuju a efektivita pro mě je to, že můžu periodicky opakovat nějaký akce, které dohromady pravidelně opakují se a dají mi dohromady ten výsledek.
Takže když tomu dám ten rytmus a mám to rozdělený na kousky, tak vím, že dokážu být velice efektivní. Ve chvíli, kdy tohle to nemám, tak tady dostávám se do takové fáze, že ještě nedokážu odhadnout ani kolik to bude trvat času, tak tady se mi potom ty projekty roztahujou a rozplyzává se to. Takže tolik jako za mě za efektivitu a v tom online podnikání to, to tež, co vlastně říkal Pavel, že můžu mít dlouhý vize, dlouhý plány, je to super, a když nad tím ztrácím příliš mnoho energie, tak a chci to někomu doručit a nemám komu, tak vlastně mě to tu energii odčerpává. A to je to, i o čem jsem mluvil před chvíli, že prostě když nereaguju na ty podněty zvenčí, abych se mohl přizpůsobit, tak v podstatě vytvářím něco do šuplíku. Děkuju, Mílo. Co, Hani, tvůj tip na efektivitu a jak nestrácet čas? Abychom přestali řídit čas a řídili naši energii. My se totiž snažíme neustále řídit čas, a kdy co uděláme, uděláme si seznamy úkolů, uděláme si toho jako spousty, tak jak říkal Pavel, jsem nastudovala spoustu time managementových příruček, pouček a tak dále. A vlastně to, co jsem si fakt uvědomila a co je klíčové, tak je přestat řídit čas, ale dívat se na náš pocit. Protože můžeme mít spoustu úkolů, ale pokud my zasedáme k úkolu ve špatné náladě, necítíme se dobře a tak dále, tak si jich můžeme naplánovat podle nejlepších příruček, kolik chceme. Ale opět je to o tom pocitu a s jakou rychlostí to uděláme. Takže to, co já bych doporučila, tak je udělat maximum pro to, abych se vytvořila prostředí, ve kterém se cítím dobře. Nejenom ten fyzický svět, ale i to prostředí, s kterým spolupracuju. Takže pro mě je to pravdivost, upřímnost, odvaha říkat prostě svoje potřeby a pocity, protože tohle se mi vlastně potvrdilo jako největší žrout prostě energie, zároveň i kvality vztahů a všeho. A k tomu bych zároveň doporučila tuto knihu Svět bez stížností, kterou považuji, velmi dlouho u mě panovaly 4 dohody jako od Toltéků, a Dušek má i na to představení, jako něco, co mi opravdu proměnilo vztahy a vlastně i efektivitu celého týmu, když jsme začali žít 4 dohody, ale nechci jít do hloubky. Ale Svět bez stížností bych doporučila všem, je tam i 21 nestěžovací výzva, kdy k čemukoliv ve vašem podnikání se budete stavět ne jako k problémům a budete si neustále stěžovat, jak to mají ostatní, ale budete to brát jako výzvy a budete se nad věcmi zamýšlet konstruktivně a ne kriticky, tak tady vnímám, že je to obrovské vlastně zefektivnění, protože opravdu i společnost Mind Valley, zodpovědná svobodná firma, celosvětově známá, která právě vydává věci online, co se týká osobního rozvoje, tak ji tam vypozorovali, že pokud jsou lidi v dobré náladě, kdy oni tam mají skluzavky, hračky, mají tam prostě nejrůznější aktivity, kdy udržují jako pocit štěstí v tom týmu, tak produktivita se s tím pocitem zvyšuje až o 400%. Opravdu je to 400%, kdy opravdu si jenom zamyslete, když sednete a první co, tak jste naštvaní, máte plný stůl, nevíte, kde začít, tak vlastně ten úkol vám trvá mnohonásobně déle, než když tam k němu přistoupíte v dobré energii a v dobré náladě. Takže řiďte vaši energii a zaměřujte se na to, abyste se cítili, nechci, aby to vyznělo, že forma být pozitivní a sluníčkový, to rozhodně ne, ale aby tam byla co nejvíce vaše příjemná energie, radost a všechny ty negativní věci postupně z vašeho života vlastně odhazovaly, doslova bych řekla. Takže tolik. Děkuju, Hani. Ty jsi ukázala knížku a tím si krásně nahrála na dotaz, který tady máme, a ten je od Deli Šťastné. Kdybyste měli vybrat jednu knížku, která vám změnila život nebo vás nakopla k podnikání, případně změně života, která by to prosím byla? Pavlovu knihu Z nuly na milion už mám. Pavle, jakou výrobu bys doporučil? Tak když tady to už máte, tak ne, to by ani nebyla první kniha, kterou bych doporučil, i když je skvělá, ale moc bych se chválil. Takže ne, já vám řeknu, které knihy mě změnily život. A mě změnily život v zásadě dvě. A budou směřovány do toho podnikání. Je to kniha 4-hodinový pracovní týden od Tima Ferrise, která i přestože už nějaký ten rok existuje, tak je stále podle mě velmi aktuální. A druhá
protože prostě spojuje podnikání právě s tou efektivitou a s pravidlem 80-20 a s tím, jak vytěžit maximum vlastně ze svého podnikání. A druhá kniha, která mi totálně změnila život, je Milionový expert od Brendana Burcharda. A třetí kniha, kterou bych doporučil a která vám hodně změní pohled na podnikání jako takový, je Pravidlo 80 na 20 v prodeji a marketingu. Jo, ono je víc těch knih Pravidlo 80 na 20. Najděte si schválně tu Pravidlo 80 na 20 v prodeji a marketingu, protože tam mi přišla naprosto úžasná. Ještě mi nestihla změnit život, protože jsem ji četl asi před rokem, ale je naprosto úžasná. A kdo jste nečetli, tak si teda objednejte. I tu z nuly na milion pošlu vám ji zdarma. Stačí, když mi pomůžete s poštovným. Už jsme rozeslali stovky, vlastně dost přes 2000 kusů. Každý den rozesíláme další stovku, takže myslím, že to bude pěkný dárek k Vánocům, buď pro vaše podnikání, nebo pod stromeček někomu dalšímu, kdo podniká. Děkuju, Pavle. Jaká kniha změnila život tobě, Mílo? Případně knihy. Knihy. No, k těm Pavlovým, co se týká efektivity a podnikání, tak bych doplnil teď to, co mě lámalo poslední 2 roky, a to je Radikální upřímnost od Breda Blantna. A ta má podtitul Jak může říkání pravdy změnit váš život. A zjistil jsem, že takováhle jednoduchá věc dokáže neskutečně vám dát spoustu energie, kterou jste věnovali na to, byť třeba jenom v pracovních vztazích, udržet si nějakou takovou image fiktivní v té firmě nebo ve vztazích, co se týká pracovních nebo i osobních. Takže neobyčejný příval energie pocituju tady po tom praktikování. Takže to můžu doporučit. Děkuju, Mílo. Já přidám i pár tipů za sebe. Minimálně z těch aktuálních knížek, protože jsem jich přečetl spousty. Momentálně jsem dočetl knížku Phila Knighta, což je zakladatel firmy Nike, který popisuje svoji podnikatelskou cestu od svého snu přes realizaci až přes všechny takové, jak to můžu říct, výzvy, které měl v svém podnikatelském životě. A ta knížka se jmenuje Cesta k vítězství a aktuálně třeba posloucháme ještě Indigový svět, většinu knížek posloucháme na audio. A nedávno jsem viděl post právě v té skupině Pacient svou existenci a tam uvidíte obrovské množství typů otázek od ostatních lidí na knížky, které tam čtou oni sami a co inspirujete. Ale já věřím, že nějaké typy má i Hanka ještě. Tak kromě Světu bez stížnosti vydali teď ještě i druhou knihu Vztahy bez stížnosti, teprve jsem ji začala číst, ale vlastně to navazuje trošku na Mílu, co říkal. Pro mě je opravdu autenticita a pravda úplně to nejvíc, co mi změnilo život, a to je vlastně v knihách, které čtu, tak to hlavní, čeho si všímám. Takže za mě by toho nebylo moc, tak jenom když opravdu se pustíte do nestěžovací výzvy 21 dní, kdy je to o tom, že když vidíte, že si stěžujete, tak si vlastně předáte náramek, abyste si to vůbec zvědomili a zjistíte, jak negativní myšlenky máte. Já jsem si myslela, že jsem pozitivní člověk a po přečtení knihy mi spadla čelist a zjistila jsem, že si pořád stěžuju, že fakt 15krát až 30krát za den si stěžuju. A musím říct, že to mi opravdu změnilo život, protože najednou dovedu se na věci dívat pozitivně. Když například, jenom příklad vám přinese číšník polévku, bude tam vlas, tak nezačnete křičet a že je všechno na prd, ale prostě jenom to popíšete jako fakta. Není to o tom, že byste měli přestat jako mluvit a tak dál, ale prostě pravdivě popsat situaci bez emocí a požádat o to, co potřebujete. A to já cítím, že je naprosto klíčové a víc knížek bych tady ani nedodávala, protože kdyby jako první narazila na tuhle knížku a vlastně v naší rodině to bylo jako vlastně rodinná kultura, když tomu tak mám říct, nebo i firemní, to mají takový jako krásný plagát, se dá vytisknout ke knížce Zóna bez stížností. My máme na brance nebo i k nám na pozemku, a to vidí i vlastně popeláři a paní pošťačky, že vstupují na zónu bez stížností, kde tam je vyložení, že zakazujeme kritizovat, pomlouvat, stěžovat si. Tak přesně, jak jsem říkala o tom, že máte řídit energii, tak tato kniha vám v tom pomůže. Takže pro mě tady to je naprosto klíčová knížka, dávám ji všem na Vánoce, už loni jsem něco začala rozdávat a všem bych to doporučila. Protože potom přichází ten čas na ty další knížky, na ty
týden a 4-hodinový pracovní týden, co Pavel zmiňoval, úžasná kniha, ale je důležité změnit to myšlení a pomůže vám v tom právě tato kniha. Takže pro mě to topka a jinou bych víceméně, co se týká osobního rozvoje, ani nedoporučovala, když začnete s touhle knihou a půjdete do nestěžovací výzvy, tak se opravdu mnohé změní a přijde i ta hojnost, pohoda, klídeček a i pravdivost ve všem, co děláte. Takže tak. Já bych se vrátil zpátky, děkuji moc, Hani, k tématu a poslední otázkou je, jak bojovat s workoholismem, to znamená s tím opakem prokrastinace. A nějaké typy Mílo? No, já jsem tomu přestal říkat workoholismus. Takže já dokud dělám, když mě to baví, tak dělám. A mám to rozdělení tak, že mě baví i ostatní věci, takže se to snažím rozdělit, abych to měl vyvážený. Takže abych veškerou pozornost nesměřoval jenom do té práce, ale abych měl taky další věci, jako třeba procházka venku, sauna a tak. Takže snažím se to jakoby rozprostřít. Děkuju. Já se přiznám, že tohle téma bylo hodně mojí záležitostí, protože jakmile jsem se zabral do projektu nebo práci pro klienty, tak jsem byl schopen pracovat 12 až 16 hodin denně a bohužel, a schválně říkám bohužel, mě ta práce obrovsky bavila. A právě v tom flow je i taková ta past, takže já jsem ráno stál, plný myšlenek a nápadů jsem šel k počítači, když jsem pracoval a pak jsem si uvědomil, venku už je tma, vzal jsem do postele, pomaličku jsem usínil ještě s těma myšlenkama na práci a zbudil jsem se s novýma myšlenkama, s novými nápady, vrhl jsem se do práce a takhle jsem to dělal docela dlouhou dobu a pak se mi stalo, že jsem nabíral nějaká ta kilička, energie šla dolů a tak dále a tam jsem si disciplinovaně dal skutečně to rozdělení na práci a jinou činnost a dal jsem si tam skutečně pravidlo, že po určité době si budu zacvičit, projít se, dal jsem si obědové procházky třeba, a případně teďka tu mám procházky s Martinem, tím myslím mého syna, povídání si s přáteli a udělal jsem si konkrétní harmonogram, abych si díky té disciplině udržel ten čas, kdy pracuju, protože mě práci baví a naplňuje, ale zároveň i ty jiné aktivity, které mě taky baví a naplňují. Takže tolik k workoholismu, jak jsem na tom pracoval já sám a tím, že mám s sebou třikrát syndrom vyhoření, tak si myslím, že už další nepotřebuju. Pavle, máš nějaký tip? A já bych dal zase tip z trošku opačného soudku, abych trošku zaprovokoval. Ne, já si fakt myslím, že v momentě, kdy jste ve fázi budování, podnikání, to znamená třeba nějaký ten první 1, 2 nebo 3 roky, pokud proto jste nadšení, tak to využijte a prostě makejte na tom naplno a pak, když na tom budete makat dobře, tak jako po té počáteční fázi samozřejmě musíte začít přemýšlet, jak nepracovat od rána do večera, ale prostě fáze start biznesu si zaslouží, čím víc energie do toho dáte, tím líp pro ten biznes. Samozřejmě pohlídejte se, aby vám kvůli tomu neskrachovaly ostatní části vašeho života. Děkuju, Pavle. Jsem rád, že máme takovou rozmanitost těch pohledů a názorů. Hani, co tvůj pohled a co ty workoholismus? Já se musím přiznat, že jsem taky byla docela dost workoholik a k tomu chci říct, že ještě důležité, myslím si, že to je hlavně téma žen, ale myslím, že může být i i pro muže některé. Jsem byla taková ta hodná holka, která se chtěla rozdat pro druhé a to myslím, že je hodně důležité si jako zvědomit, kdy se rozdáváme pro druhé na úkor sebe sama. Takže ono je to tak trošku ruku v ruce s workoholismem a musím říct, že je opravdu důležité pozorovat sám sebe, proč ten workoholismus tam mám, jestli například s tím workoholismem spíš nezalepuju něco, co se ve mně děje. Že bych se měla podívat na nějaké důležité moje oblasti a vlastně já jsem si i uvědomila, že skrze moje dětství, já to jsem všechno prožívala, tak
všechny ty úkoly a závazky, a vůbec workoholismem dokázat získat spoustu postů a nějakých jako úspěchů, tak bylo jenom vlastně zranění z dětství. Takže to, co já bych chtěla říct, jak bojovat s workoholismem, tak je fajn jako první, tak stejně jako Míla, přestat bojovat, protože pokud chceme s něčím bojovat, tak budeme pořád bojovat. Takže naopak se na to podívat pozitivně a jak to udělat tak, aby workoholismus vlastně v našem životě nebyl, a díky tomu, co jsme se bavili, nějaké rituály, nějaké věci, které děláme skutečně pro sebe, a nemusí to být jenom, že děláme všechno, co nás baví, protože podnikání patří spousta věcí, které nás nebaví, ať je to účetnictví, faktury a takové věci a tak dále, ale je to potřeba udělat a určitě k workoholismu je důležité, když už teda to přepískneme. Já jsem to tak měla v létě. Prostě spousta konzultací, já jsem mohla nastavovat u jednoho klienta, u druhého, 10 dní v kuse. No a potom jsem nakonec dostala boreliozu. Takže měla jsem jedno klíště a to mě úplně zastavilo. A naše tělo je velmi moudré. Takže já nikomu nepřeju nemoc, ale určitě, když už máte nějaké období, kdy intenzivně budujete vaše podnikání a klidně to může být fakt i 3 roky, takhle i v těch 3 letech třeba dělejte měsíc v kuse, ale pak si jeden den prostě dejte válení v posteli a odpočívejte. Takže to bych chtěla říct, že vaše tělo vám dává signály a i přesně to velké nadšení, tak tam je zase důležité to vykompenzovat, takže harmonie. Takže tolik k workoholismu a sledování se, co za tím workoholismem máme. To si myslím, že je důležité skutečně se podívat tomu na zoubek, proč to tam je a co jeho příčinou. Děkuji moc, Hani. Máte ještě něco, co byste k tématu dodali? Pavle, díval jsi na mě? Já už asi k tématu úplně ne. Každopádně mě by zajímalo, protože tahle ta show se chýlí k závěru, dokonce už nějakých 10 minut přetahujeme náš stanovený čas. To znamená, a mě by strašně zajímalo, jaký téma byste chtěli příště. Napište do komentářů, protože my vysíláme každý čtvrtek od 18.30. Napište do komentářů, jaký téma by vás zajímalo, jaká otázka by vás zajímala. Pište teď, pište otázku, na kterou se možná dneska nedostalo, nebo by se zasloužila celý vysílání, celý téma vysílání. A my jsme ohromně zvědaví, rádi to přizpůsobíme. A nakonec bych vás chtěl pozvat k věcem, který se děje teď, to znamená, co se teďka děje. Máme setkání Jsme placeni za existenci, to jsou pravidelné setkání komunity Placen za svou existenci. Příští bude v Praze, a to kolikátého, Petře? 8.12. je to sobota, je to v nádherném prostoru Etnosvět. V Praze. Mm-hmm. Takže mrkněte na placenzaexistenci.cz/jsme, pokud vás zajímá tohleto setkání, a můžeme se tam potkat osobně. Další věc je samozřejmě trial mentoring klubu. Pokud ještě nemáte tu zkušenost, tak víte mít víc než 70 tréninků o online podnikání, být součástí prostě obrovský komunity, víc než 400 online podnikatelů na stejné vlně a mít naší osobní podporu, nás všech 4, tak si aktivujte za 1 korunu trial, placen za svou existenci, .cz/trial. A v neposlední nebo v poslední řadě, nevím, pokud jste nečetli tu knihu, mrkněte na tu knihu. A tolik je to ode mě, co se teď aktuálně děje. Připravujeme další zajímavé věci v klubu. Připravuju na příští týdny nějaký webináře. To znamená, bude toho hodně a já se těším, že budeme u toho společně, protože společně rosteme mnohem rychleji. Tak jo, za mě díky a díky, že jste sledovali. Stejně tak děkuju i vám všem, Petře, Mínělo, Hani. Já jsem si to užil. Předávám slovo vám, nějaký závěrečné rozloučení. Já bych nám všem chtěla přát, aby jsme opravdu řídili naši energii a uvědomili si, jak moc je důležitá v našem životě. A skrze to si opravdu přávali co nejvíce toho pocitu, že si užíváme život. Protože o tom si myslím celý náš život je, aby jsme nebrali věci jako samozřejmost a uvědomili si, že opravdu zítra tady nemusíme být a aby to nebylo klišé, ale aby i přesto, že máte velké sny, velké plány a co vybudujete za 5, za 10 let, tak je to úplně jedno, kdy se to stane, ale věřte, že se to stane, když vykročíte
půjdete krok za krokem a hlavně budete si to opravdu užívat, protože jakmile vy budete kolem sebe mít příjemné, naladěné lidi, z vás půjde dobrá energie a ne, že budete strhaní, unavení z kampaní a prostě ti klienti to pocítí, ale naopak opravdu budete v tom vašem tématu a budete ho žít, tak všechny věci se budou dít doslova zázrakem, takže přeju nám všem, aby jsme si tu cestu užívali a hlavně buďte společně s námi u dalších tréninků, protože a vysílání, protože nás to opravdu baví, podporovat vaše sny a dívat se na to, jak se může proměnit váš sen opravdu ve skutečnost. Přátelé, děkuji moc a vidíme se na dalším vysílání příští čtvrtek 18:30 online. Krásný večer. Krásný večer. Krásný večer. Ahoj. Ahoj, před chvíli jsem si jel tamhle tu ziplajnu nad mořem, teď se tu procházím po té pláži a chci vám říct jednu věc. Spoustu lidí, marketérů, učí, jak online podnikání zvládne každej, jak je to strašně jednoduchý a jak prostě jako je to vyrazit na pláž, naklikat si prostě web, napsat e-book a budete milionáři. Já chci říct jednu věc, není to tak. Není to jednoduchý, žádný podnikání není jednoduchý, protože kdyby to bylo jednoduchý, tak to dělá každý. Není to jednoduchý, ale pokud máte strategii, pokud máte nějakou konzistenci, s jakou pracujete a den za dnem se v tom zdokonalujete a nevzdáte ten svůj cíl, i když byste třeba mohli, i když se vám nepovede první projekt, i když se vám nepovede druhý projekt, tak teprve pak je možný uspět. Já jsem o tom napsal knihu, napsal jsem podrobnou strategii krok za krokem, knihu z nuly na milion, jak se právě dostat v online podnikání na milion. Ale není to, že se dostanete na milion jako bez dřiny, jednoduše, přes noc. Chce to vedení, chce to vlastně dělat ty správné kroky, chce to nevzdat se v momentě, kdy zjistíte, že něco nefunguje. A vnímám to, jako, že si to často neuvědomujeme a že je to důležitý se to začít uvědomovat, pokud chcete uspět. Protože například já jsem měl vlastně před prvním úspěšným projektem Škola návyků, který mi vydělal můj první milion online, jsem měl asi 10 neúspěšných online projektů, který mi buď nevydělali nic a já jsem je časem vzdal, anebo mi vydělali prostě trošku peněz, ale rozhodně ne miliony, rozhodně ne ani 100 000, ale prostě 10 000 nebo i jednotky tisíc. To znamená, to je, co chci s váma sdílet, že a jsem tady na Haiti a v Karibiku na lodi s dalšíma 4 online milionářema, máme takovou pánskou jízdu a prostě žádný z nich, čau holky, žádný z nich nerozjel první projekt a byl to okamžitě úspěch. Ne, prostě to trvá 1, 2, 3 roky. Ty 2 až 3 roky si myslím, že jsou takový jako ideální, když máte správnou strategii, rozjet opravdu úspěšný online business a o tom to je, nevzdat to. Často, a já to vidím jako nejčastější chybu, kterou online podnikatelé dělají, že prostě rozjedou první projekt, vidějí, že to bude prostě skvělý úspěch a on to ten skvělý úspěch není. A tak to prostě zabalej, tak to vzdaj a už žádný další projekt vlastně nevytvářej, už nic nedělaj, protože to přece nefungovalo. A pak vzniká takový ty fámy, jako že ten online marketing, to, co prostě třeba učím v té knize, nefunguje. Ale ono to funguje, jenom to chce vytrvalost, chce to prostě rozhodnutí, odvahu se do toho pustit a jít si zatím, zdokonalovat to. Vzpomeňte si, když jste si prvně sedli do auta, když jste dělali autoškolu, tak to taky nefungovalo hned a museli jste přijít na to a dneska, když řídíte, tak vlastně to dokážete naprosto automaticky a jde vám to skvěle od ruky. Vzpomeňte si jakoukoliv dovednost, co jste se učili. Prostě je to o tom u toho být. Vzpomeňte se, jestli hrajete na hudební nástroj, když jste poprvé se snažili hrát na hudební nástroj. Jestli prostě děláte nějaký sport, když jste se poprvé snažili dělat ten sport.
prostě to nebylo jako dokonalý, pravděpodobně jste měli pocit, že to nikdy nedokážete. A právě tady to zahlcení a ten pocit, ty o tohle nikdy nedokážu. A srovnávání se s těmi, kteří už jsou extrémně daleko a vlastně už to dělají roky, je důvod, proč to většina lidí vzdává. Většina lidí vzdává, to znamená, nevzdávejte to. Já vám doporučuji mrknout na moji knížku Z nuly na milion a přečíst si ji, vzít si tu strategii, vydržet u ní 6, 12 nebo klidně 24 měsíců a proměnit to v realitu, protože když to proměníte v realitu, když si s tím budete hrát, když to budete ladit, tak pak z toho může vzniknout ten milionový biznis. A spoustě mých klientů právě teď vzniká. Otázka je, jestli i vy se do toho pustíte, ale hlavně ne jestli se do toho pustíte, ale jestli u toho vydržíte. To je ta hlavní věc a to je to, co jsem s váma chtěl dneska sdílet. Prostě vydržte u té vize. Vy můžete změnit způsoby, jak ji dosahujete. Například máte vizi, že chcete prostě být placeni za svou existenci, cestovat po celém světě a aby online podnikání za vás pracovalo a u té vize vydržte a jenom hledejte způsoby, jak vlastně co nejlíp vyladit ten váš projekt, aby jste toho mohli dosáhnout. Nebojte se občas něco začít, něco hodit do koše, začít na zelené louce, ale vlastně následujte tu stejnou vizi a nebo to vyladit, aby to fungovalo líp, ale ne prostě to spustit, říct si, to nefunguje, jdu od toho, spustit něco úplně jiného, zase si říct, to nefunguje, jdu od toho, zase spustit něco úplně jiného. Tohle to není cesta, jak dosáhnout úspěchu.